1, 2, 3, 4. Teď si nasadíš tady to, ale abys neviděl, vole. Abych neviděl, ne? Tam bude Pavlovi. Tak to podrž. Ne, nebude, podrž to. Ne, sam. Tak, ale abys fakt neviděl, vole. Nevidím, vole. No jasně, vidíš. No nevidím. Hele, a budeš dělat, jestli se ti to nebude líbit, tak budeš dělat prostě překvapený, že se ti to líbí. Já jsem tady před kamerou. Pojď. Jestli tam bude Pavlovi, tě zabiju. Nebude tam poukole. Aspoň překvapený ho dělej, jo. Jestli ti to líbí. Můžu, jo? Ještě ne? Pro pokojičku musíš, pojď. Můžu pít. Tak, otoč se. Rozvaž si to. A můžeš. Ty jsi co jsi to udělal, ty vole. To si děláš prdele. Ty jsi tu máš asi milion. Ty to si děláš prdele. To napadlo, kterýho volá, vole. Tebe, vole. Tamhle tu, vole. Hej, hadry! Hej! To si děláš prdele. Už jste zavolili úplně všechno, vole. Topení krásný. Notebook. Ty vole. No, no, no. Helmu, vole. Oh, hej, ponožky. Ty vole, vy jste děláš prdele, proč jste to udělali? Že máš 23. narozeniny. Máro, všechno nejlepší. Jste kopli kolik alobalo? 5 kilometrů. 30 metrů. To dáme to.